Já vítám všech diváky u dalšího dílu Gotiku. Máme tady nový den ve starém táboře a v dnešní epizodě se budeme věnovat dokončování questů, který nám tady ještě zbývají. No a taky dojde na řadu rozhodnutí, ke kterému táboru se vlastně připojit. Takže myslím, že to bude zajímavý. Jedna z věcí, která nám ještě zbývá udělat, je získat hlas tady z Katyho. On po nás chtěl, abychom vyzvali a ideálně porazili nějakého bojovníka v aréně. Podle toho, co víme, tak nejlepší bojovník je ten z nového tábora, tenhle ten Karin. Otázkou je, jestli na něj budeme mít. No, zkusíme to. I'll challenge you. Let's go to the arena. You, I'll have you for breakfast, kid. Do yourself a favor and get lost. So you don't get hurt, you coward? Don't you have any better ideas, boy? No tak, jak ho vyprovokujem? Jo. You're only here to get a chance to kiss Gomez's ass. What? You worm! You know nothing about us. The new camp is independent from all that shit. And apart from that, there's only one reason why I'm here. So I can beat the brains out of smartasses like you. It'll be my pleasure to do the same to you. Your destiny is awaiting you in the arena. No, uvidíme. Dopádně tohle se asi zaslouží uložení, protože tohle nebude jednoduchý. Tak jo. Pojďme na to. Are you planning to attack me? Jen tak tak. Nedá takových věcí. Dost dobrý. A hlavně mě zajímá ta jeho zbraň, ten palcát. Možná bude lepší než to, co máme. No, tak co na to říkáš? You're already dead. You just don't know it. Myslíš? Pain is a question of willpower. Cože? Ty to ještě? Koukej se sklidnit. Taky bych to mohl skoncovat s tebou. Tu pane. But keep it to yourself. People don't need to know it. Tak dělej, koukej se sebrat. Vyhráli jsme. You're already dead. You just don't know it. Looking for trouble again? Why do you always pick on me? Asi mu to už stačilo. Možná bychom mohli vyzvat ještě někoho jiného. Šlo by to. Zdá se, že ne. I challenge Karim. And you knocked him down. I have to admit that wasn't bad going. He's always been known as one of the toughest fighters. I am deeply impressed. Jo, byl to tvrdák, takže co teď? Máme tvůj hlas? Jo, že jo. Dobrý. Takže můžeme se věnovat další věci. A to bude vrácení toho seznamu od Jena Diegovi. Ale kopak to tady nevidím. You'll forget about that argument, okay? Doufám, že to neznamená, že půjde opět za mnou. A taky doufám, že Diego přijme i ten jaksi upravený seznam. Že to neprokoukne. I have the list from Ian. Well done. That'll get you a few brownie points. Jo. No tak jako dobrý. What about my esteem within the camp? I've talked to a few people. And? Scatty has told me he's anxious to see how you come off against Kurgo. But he was greatly impressed that you defeated Karim. He wouldn't stop talking about you at all. Whistler told me the story about Fisk.
Well, if I was you, I would have taken the ore and cleared it off. But anyway, he thinks a great deal of you. Sly told me that you found Neck. He seemed to be really content. Fingers told me that you've already learned a bit, but he thinks you can still improve your skills. You've really managed to get the recipe from Kalom. Dexter is very impressed, and so am I. Thora says we could make use of someone like you. That's very good for you. You've found enough people to speak in your favor. You also passed the test of faith. Go to Thoris. I've already told him everything. He'll let you go to see Gomez. Wow, a je to tam, přátelé. Jo, takže máme otevřenou cestu ke všem třem táborům, ale to, pro který se rozhodnu, bude s největší pravděpodobností právě starý tábor. Jo, jako navštívili jsme všechny. Prošli jsme si je, splnili jsme tam jejich úkoly, poznali ty lidi, zjistili, co vlastně musíme udělat, aby nás tam mezi sebe chtěli. Ale když to vezmu kolem a kolem, tak mně se zdá nejlepší přeci jenom ten starý tábor. Jo, v tom novým to je taková banda prostě zloduchů, tam nevíte, kdy vás kdo podřízne. V tom sektu vidím, no to ani nemluvě, jo, to jsou feťáci, fanatici, ne, to jako fakt ne. A tenhle ten, jako jasně, i když tady jsou jakoby tvrdí praktiky a vybírá se výpalný a tak dále, tak přeci jenom mám takový pocit, že jako ty lidi jsou tady asi nejlepší a taky tady rozhodně máme nejvíc jakoby kámošů. Takže podle mě starý tábor jasně vede. What do I have to do when I meet Gomez? Gomez's decisions are made from gut instinct. He'll look at your mug and then he'll make up his mind if you can join. From now on, you'll have to get by on your own. Make the best of it. Good luck. Počkat, jakože to ještě není definitivní, jo? Take care. Jakože mě Gomez taky může odmítnout, jo? No teda. To se mi moc nelíbí. No uvidíme, jo? Zbývají nám tady už jenom aktuálně dva questy, ale jelikož se připojíme ke starému táboru, tak tyhle ty zkrátka skončí jako nedokončený, nesplněný úkoly. Ale to není jako žádná chyba, jo? Prostě není možný se přidat ke všem táborům, to prostě fakt jako nejde, jo? Ani ke dvou nemůžete. Prostě jenom k jednomu z těch tří. Takže ty ostatní úkoly přijetí prostě skončí nesplněný. Ale je to tak v pořádku. Diego says I'm ready to see Gomez. That's my decision. And what do you decide? I must admit, you seem to have done most things okay. Okay, you can see Gomez. He alone will decide whether you get to join us or not. From now on, you're on your own, kid. Ha, výborně. Takže můžeme do hradu. Prozkoumat hrad. Stop! Relax. I've talked to Thoris. I'm allowed in. Oh, I won't forget your face, pal. You get into trouble and it won't end quickly. Jo, dobrý, už jsem se bál, že nás tam nepustí. No, tak takhle vypadá hrad ve starém táboře. Je tu spousta nových postav, se kterými jsme ještě nemluvili, spousta prostor k prozkoumání. No a pochopitelně tady někde jsou ty mágové, pro který máme už od samého počátku ten dopis. Bohužel rozpečetěnej. Takže doufám, že to nebude nějaký malér. Who let you in? Thoris. And what do you think you're doing? No co, jdeme za Gomezem. A taky mám zprávu, ale nevím, jestli je dobrý nápad mu to říkat. I'm on my way to see Gomez. I'm going to join up with you. You? What have you ever done for us? The shadows were very happy with me. None of us in here wants to hear anything about shadows. We have the say in here. No jo, tam dole na vnějším okruhu jsou stínové důležitý, ale tady už ne. Can you teach me to fight? I only train guards. So until Thoris has made you one, you'll have to find someone else. Jo, to bychom museli povýšit na další level a ze stínu se stát strážce. Let me pass. Ale to bude ještě dlouhá cesta. Tady se jim to nějak rozpadá.
Ale cvičiště, nejsou tady nějaký šípy, které bychom mohli zabavit? Nejsou. Teda, tady je to úplně prázdný, jak je to možný? Kdo pak to asi byl? Zdá se, že tu nebyl moc oblíbený. This castle's pretty roomy. I don't think I've seen you here before. Who are you? I'm a newcomer. Just thought I'd take a look around. What can you tell me about the castle? Gomez and his gang took it over after the big uprising. I knew right away it was better to join up with him. Even when we were still cooped up in the dungeons and had to slave away in the mines, the rest of us prisoners always did what he said. Are there dungeons under the castle then? Yeah, but there ain't nothing in them now. Nobody ever went down there after the big uprising. Takže to vězení to bude asi tady pode mnou, že jo? No, mohli bychom se tam podívat. Ale nejprve chci prozkoumat nádvoří a až potom půjdem třeba do hlavního hradu. Ale kovárna! A tamhle jsou truhly, no tak tady se mě bude asi líbit. Hlavně v noci. You're the smith, aren't you? That's right. Do you sell weapons and armor? Skip deals with the weapons. I just hand out the armor. What kind of armor have you got on offer? Only armor for guards. And you're no guard. So you have to get your armor elsewhere. Ah, to je škoda. What do you do here? I take care of the guards' weapons. Do you sell weapons? Only to Gomez and his men. Aha. Že nás poslal Gomez, no nevím, jestli to dobrý nápad. Spíš Thoris. Thoris sent me. He told me to get myself a weapon. Oh? No, na kruci. Tak nevím, jestli se nám ho podaří obalamutit. He wants me to do something for him that none of you can do, you see? Yeah, and I suppose he has nothing better to do than send you to me, right? Why don't you go and ask him? You bet I will. But not right now. I bet he'll be interested to hear the stories you're telling about him. I don't know who let you in here, but you better take the shortest way out again. Let me pass. Duha je. No jo, takhle není tak tupé jako ty ve starým dole. I just thought I'd come back and ask about that equipment. Beat it. Škoda. Jako nic no, tak co se dá dělat? Tady je díra. Neměl by to někdo opravit? Je. Když se budu bát, že spadnu, ale vidím odsaď náš dům. Tamhle v té zbořené věži. To tenhle, to je obyčejný strážně asi, že jo? No jo. You may not cross this doorstep unless Master Caristo allows it. I'm looking for the High Magician of the Circle of Fire. That is Caristo. What do you want with him? Mám pro něj dopis. I have a letter for the High Magician of the Circle of Fire. Are you a messenger from the outside world? Yes. A magician gave me the letter shortly before they threw me into the colony. Show me the letter. Keep it to yourself. No tak počkat. I want my reward first. Caristo will ask Torres to give it to you as soon as he has the letter. I am a servant of Innos. I never lie. Now give me the letter. To by mohl říct každej. Já mu ho dám radši osobně. I'd rather give the letter to Torres himself. I can't talk you out of that, can I? No, I want to see my reward first. Well then, if that's what you want, wait here. No, vida. That wasn't very clever. Před cenou jsme se domluvili. No?
Tak čekáme. Čekáme už docela dlouho. Jo, už čekáme dlouho. Už čekáme skoro hodně dlouho. Abychom se taky vůbec dočkali. Caristo was not very pleased to see that you have so little faith in the servants of Innos. But he says you may go to Torres and let him give you the usual reward. No, we don't. Where can I find Torres? He is in front of the temple building all day. At night, he is inside like all the others. But only magicians may enter the temple house, so you can only speak to him during the day. Tell me something about the magicians of fire. The Circle of Fire takes its powers from the grace of Innos. The God of Light, Truth, and Justice watches over us. The magicians consider themselves to be the chosen ones, and that's how they treat others. I was lucky to be admitted. Caristo made me his apprentice. He probably just wanted some entertainment. Since then, I've been trying to improve my magic skills every day in order to be admitted to the next circle. Možná bychom se taky mohli chtít stát mágem. I want to become a magician's apprentice too, just like you. Caristo chose me because I did something special for the Ore Barons. Unless you do something truly exceptional, he will never consider you for apprenticeship. Besides, you must belong to the old camp. I doubt if Caristo would take a member of any other camp for his apprentice. Aha. Takže když se přidáme ke starému táboru a budeme stínem a podaří se nám vykonat něco fakt velkýho, tak bychom mohli být mágem. To zní zajímavě. A zdar mágu. Greetings, magician. May Innos watch over you. I trade in magic knowledge and I can show you how to increase your magic powers. No, to by se mohlo hodit. I want to acquire magic writings. Má jednu minci na skladě. Slovo boží, trojka, dvojka, jednička, ale to máme. Třetí kruh magie, druhý kruh magie. Teďka nevím, kolik kruhů vlastně už máme. První, druhý, aha. Takže ten třetí bychom si mohli koupit. Třetí kruh magie, stopade, ale jo, to půjde. Pak tady prodává manu, zdraví, prodává taky vodu. A prodává několik svitků, ale to asi nechci. Takže si koupíme jenom tu knížku. Vypadá to na nějakou velkou sérii. I need more magic power. I can help you to increase your power. What use you make of it is up to you. Jo, může nám zvýšit magu, ale to teďka nechci. Co tu máme dál? What do I have to do to become a magician? Talk to Master Caristo, if he has time for you. I'm looking for the High Magician of the Circle of Fire. Speak to Milton, and now go. How's venturing in the magic arts? That's none of your business. To je nějaký protivný najednou. I have a letter for you, but I want my reward first. Why don't you talk to Milton? I've done that already. I understand. I have your reward here. Show me the letter, now! Here it is. The seal is broken. Accidents happen. Your reward is a healing potion. Be content with that. Messengers who deliver letters without seals usually don't get anything. No, ale... Jeden léčivý lektvar. Get out of the way, now! Je teda velký, jo? 100 hápek, wow. Ale... Out of my way, or you'll be sorry. Tak to ne. Kruciál. Ne, s mágem se teda do sporu pouštět nebudeme, jak mu začala hořet ruka, to bylo dobrý, ale... Wow. Jsou nějaký ostrý. I'm looking for the High Magician of the Circle of Fire. Just go to Milton. He deals with gophers like you. To jsme si moc nepomohli. Totiž...
Já nevím, čekal jsem trošku víc, no. Z toho zkušenosti a jeden velký elixír, jako jo, ten elixír se bude hodit. Ale... nevím, no. Prostě očekával jsem jinou odměnu. What are you doing? I want to go in. Are you kidding? Why don't you ask Doris? I will. If you're lying, you're as good as dead. Are you saying I can go in? Yeah, get moving. No, vidíš, že to jde. Tak, jak to tady vypadá? Co je to tu? What can I do for you? Co jsi zač? Who are you? I'm Raven, Gomez's right-hand man. Anyone who wants to see Gomez has to talk to me first. Jo, no já chci za Gomezem, takže to říkám tobě. I want to see Gomez. Thor says I'm to be taken on as a shadow. We're always on the lookout for good men. You seem to have your wits about you. You might be okay. I'll take you to Gomez. Follow me. And don't touch anything. Mimochodem, je to tady pěkný. Hele, zbrojnice. Takových truhel, kam to leze. Wow, šuntička. Gomez is over there. If you don't show him some respect, I'll take pleasure in teaching it to you personally. Have you got that? Tady jsou ty největší borci ze starého tábora. Co není dobrý nápad si vyskakovat. Zdravím. I have come to offer my services. What makes you think we're interested in your services? No, proč? Protože prostě jsme nejlepší, že jo? Máme všude známí. Tady jsou jenom hňupové, to asi není dobrý, jo? To asi nedopadne dobře. To asi taky ne. Takže řekneme, že jsme složili tu zkoušku. I have stood the test of faith, and Thoris says I'm worth it. You wouldn't have gotten in here alive if that weren't so. I hope that's not the best you can do. Co ještě umíme? Nebo máme ty známosti, že jo? I've been traveling around the colony a lot, and I have contacts in all of the camps. Now that could prove useful. Who are you in contact with? Jo, Iberion, ten zrovna ne, to je velký boss sektovního tábora, ale s tím jsme se zatím neměli možnost setkat. Ale známe Kor Kaloma. Kor Kalom. And? A dál, no, nějaký ty bály tam. A few of the bals in the Brotherhood's camp. And? A taky známe Larese z novýho tábora. Laris. And? No, taky nějaký další lidi z nového tábora. A couple of the fences in the new camp. And? Ale Iberiona neznáme. No, prostě musíme říct, že už žádný jiný. Those were the important ones. Not bad. For a beginner, you shall have your chance. Dobrý. Teda to byl nervák, ten vstupní pohovor. Does that mean I'm in? You bet it does. You're one of us now, kid. Raven will fill you in on everything. Mimochodem, to je první žena, kterou jsem tady viděl v táboře. No, a to je Raven, jo? Maybe. Hello? How's the ore trade going? The old mine's doing well. The last load of supplies from the outside world was massive. To jo, a navíc během té dodávky jsme dorazili i my, takže můžeš být šťastný. Gomez says I'm in. Great. In that case, you can prove your worth with a first task. It shouldn't be too difficult for you, provided your connections are as good as you say. Hele, už jsme dostali zbroj Stína, no to je paráda, to se mě líbí. Tak, cože to máme udělat? What do you want me to do? We do a lot of trade with the Brotherhood. That doesn't mean to say we trust them. Go to the swamp. When you get to the camp,
Keep your ears open. Anything you pick up might be useful for us. The more you find out, the better. It'll take a bit of tact, if you know what I mean. Keep cool. I'm not going to get them angry. I knew you'd understand. OK, dobře. Takže náš první úkol tady pod Gomezem, vydat se do sektovního tábora. No ale nebudeme na sebe spěchat. Teďka jsme tady už jako někdo. Teď jsme ty lidi, kteří předtím obírali ty chudáky kopáče a teď už patříme mezi ně, takže bychom možná taky mohli někoho obrat. No, je možný sehnat ještě lepší výbavu. Where can I get better equipment? Go and see Diego. He'll give you some armor. It'll stop you from getting killed, and it'll serve as an ID at the same time. Your armor should give you access to all the places you need to go. If you need any weapons, go and talk to Skip. You'll find him in the big shed right at the back, left of the castle courtyard. Okay, počkat, to jako znamená, že teďka máme přístup. Let me pass! To jako, že se můžeme pohybovat i po chatrčích, který nám nepatří. No, co bylo to tak na mě, když to řekl? Jasně, ještě bychom mohli dál prozkoumávat hrad, ale teďka mě zajímá něco jiného. V první řadě chci vidět tu naši zbroj, statistiky. Minule jsme měli tohle. A teď ochrana proti zbraním už 30! Dokonce 5 proti šípům a 15 proti ohni, teda. Vypadáme v tom hustě a je to dobrý. Takže, ten Skip by teďka s náma měl být ochotný obchodovat. Jenom doufám, že jsem ho předtím moc nenaštval. For Gomez! Jo, za Gomeze. I could do with a few things. I could sell you a few things. No dobře, hele, 20 baklíčů a 800 nugetů, no teda. To je obchodník. Má nějaký dobrý meče, má. Podívejte na to, meč rozsudku, poškození 30. Meč stráže. Bojový meč. A to je všechno. Tak nejlepší by byl ten bojový meč. Je divný, že požaduje sílu jenom 13. Ale tváří se, že je daleko lepší než ta sekera. Takže meč berem. Dále bereme paklíče, ty se nestratěj. Tak a bereme rudu. Ovšem, 800 rudy, než to z něj vytáhnu. Jej, tady bych snad doporučoval to videjko trošku přetočit. No, vezmu prozatím jenom půlku, ať tedy nejsme do večera. Taky doufám, že ještě máme dost mečů, abychom to mohli zaplatit. Protože tohle je teda pořádný nákup. Aha, došli nám meče. To je špatný. Ale máme tady ještě nějaký další věci. Ostnatý palcáty, to můžeme taky prodat úplně na pohodu. Žihadlo, krvavý mouchy, máme tu naši sekirku, to je lepší. Tak, pak tu máme nějaký ký, sekiru, to taky, pryč s tím. Necháme si jeden krumpáč, pohrábáč nepotřebujem. Pak tu máme nějaký zbytečný luky, tak pár jich prodáme. Krátký luk nechcem, necháme si jenom dlouhej. No. A pořád nám to nestačí, no tak, ale nevadí. Můžeme ještě zaplatit věcma z nestvůr, těch máme taky hodně. Tak a ještě něco málo.
Šibina lžíce, jo, paráda, je to tam. No, teď jsme teda skoro až nechutně bohatý. Ale chtělo by to získat další meče, jo? Tady určitě budou. Ale až v noci. Let me pass. For Gomez. Jo. Do you sell weapons and armor? Skip deals with the weapons. I just hand out the armor. No. What kind of armor have you got on offer? Only armor for guards. And you're no guard. So you have to get your armor elsewhere. Jo, no jo, jemu nestačí, že budeme patřit do starého tábora, musíme být přímo strážce a to nejsme. No jo, na to jsem úplně zapomněl. Ale nevadí. Ten Raven nám říkal, že bychom mohli lepší zbroj sehnat ještě u Diega, pokud se nepletu. Takže pojďme tam. For Gomez! Jo. No teda, těžká zbroj v stínu. Ochrana 40, šípy 5, oheň 20. Ale stojí to teda jako už hodně, jo. Naštěstí na to máme, takže já to beru. Can I have armor like yours? Do you have enough ore? Take care. No. Je nám zbylo celkem dost, ale hlavní je, že máme těžkou zbroj stínu. A ještě o 10 víc ochranu proti zbraním a opět víc proti ohni. Jo, aha, dobrý. Teď už vypadáme opravdu jako nebezpečně. For Gomez! I've done it. At last I belong to the camp. Congratulations, kid. You'd better stick close to Diego from now on. Only go to Gomez or Raven if you have something really important to say. How are you doing? We're not having much trouble from the new camp. I'm more worried about those sect loonies. Jasně, mohli bychom ještě povýšit, například ta jeho zbroj, to už je teda fakt lahoda, jo, to je, podívejte na to. Ale to bychom se museli stát strážema a to nebude hned, to fakt ne. To bude ještě určitě dlouhý běh. Ale teďka mě zajímá, jestli teda máme opravdu pravomoce navštívit nějakou chajdu. Nikdo nám nic neříká, přestože nás asi viděj. No teda přátelé, mám takový pocit, že uděláme plodějský nájezd. Bán, břitva, sejra, pár nugetů a hlavně tři elixíry. Sice malý, ale 50 hápek, to je dobrý, to je dobrý. No, tak se do to dáme. To bude něco. Vypadá to, že totiž v každý chajdě prostě místní obyvatel má alespoň jednu bednu. Ono to potrvá jako dlouho, než to všechno obejdu, jo, ale zase v těch bednách může být něco zajímavého. Takže mě to prostě láká. Hele, třeba Mirtangská poezie, knížka, kterou neznáme. A 65 nugetů. Další chajda. A kruci. Ale no tak. Nějak se to láme ty paklíče, ale naštěstí máme i spoustu. Tenhle má dokonce ještě prachy. No ty mu tady v kolonii budou teda fakt hodně platný. Ty nemají vůbec žádnou hodnotu tady v kolonii. Mohli bychom obrat i nějaký kopáče. For Gomez! Tak co, už si dneska zaplatil 10 mugetů? Ne, ta možnost tu není. Navíc by to bylo zlý, jako jo. Když si vezmu, jak jsem se vztekal, když oni obírali nás a teďka bychom chtěli dělat to samý. Úplně stačí, že jim vlezeme do chýše a všechno to tam vybrakujeme.
Tunčička, no vidá. Hele, to je pěkná svíčka, taková stylová. Tohle bude asi chajda někoho důležitýho. Wow, 37 mugetů a ještě krumpáč jako bonus. Tady jsme, myslím, ještě nebyli. Jo, dva léčivý elixíry, to je dobrý. No a běžíme dál. Do další části. Dovolíš? Jdu na kontrolu. Dovolíš, inspekce. Jestli platíš nájem. Dva sejry. Dobrý. Ale ragu ze žravej štěnic, tak to zabavuju. Se 4 nugetů. Není to moc. Dost možná to vydělával několik týdnů v kuse. Otročením ve starým dole. A my mu to teďka sebereme během pár vteřin. Tady je jenom mísa, no to snad ne. Ten je asi nějaký hodně chudej. Tak, to bychom měli takhle jakoby první část na kopci. Teďka půjdeme směrem naspátek a prozkoumáme ještě tyhle ty chajdy. Tady je to dobrý, dokonce krb. Kdo pak tady bydlí? Bude určitě někdo důležitý. Ale recepty, svazek první. No tak jo, to si počtem. Už začínáme mít nějak hodně knížek. Chtělo by to udělat si čtecí speciálek, jako jsem to dělal ve Skyrimu. Ale jako na jednu stranu je dobře, že těch knížek tady zdaleka není tolik. Hele, tady ještě jedna trula, jako právě ve Skyrimu. Tam jich je fakt hodně, když to tady v podstatě jenom pár. Wow, dokonce víno a žravá štěnice. Takovej složitý zámek a on tam skladoval celou spižírnu. Jo jasně, to bude chajda snafa. No jo, to je logický. For Gomez. Ano, mimochodem. You told me I could have as much stew as I wanted. And that's true. Here. Take 3 portions. Sice už si začínám zvykat na chutnější věci, ale jako jídlem zdarma nepohrdnu. Ale co pak má doma Matt? Džbán, mísu, chleba a jenom 14 nugetů. To žádná sláva teda. Nejoblíbenější člen starého tábora, všichni ho strašně milujou. A on má jenom tak málo. Doufám, že si to nevšimne. No, asi si všim, ale
jaksi mají na to, no. My na to máme právo podle zdejších podivných zákonů. Ale není to Fletcher, ne? Nazdar! For Gomez. To je pěkná uniforma, co? Taky let se mi líbí. Pass. Tady je ten Fingers, mohli bychom si u něj vylepšit, abychom lépe páčili zámky, to by teda znamenalo, že by se nám patlíče lámaly ještě méně než teď. Nicméně na to bychom potřebovali hned 20 zkušenostních bodů a to je fakt hodně, takže ne. Zatím rozhodně ještě ne. Tunka! Let's talk about something. There was a time when things would have gone very differently. Ovšem, spotřeba paklíčů bude během tohohle nájezdu opravdu jako značná. Až si skoro říkám, kdybychom mohli sehnat ještě potom nějaký další, abychom doplnili zásoby. Ragu, má ho přímo na stole. Zabavuje se. No tak. Really not my problem. You have to watch what you tell people. You shouldn't believe everything you hear. Pohár, ale prázdnej. That won't happen again. Postu Nugetu jsme dali za nákup tý těžký zbroje Stína. Ale díky těmhle těm nugetkám, který postupně získáváme z těch chatrčí, se nám to brzo vrátí. Iska? Pivko! A dva lektvary. Pěkně. Ale Šunka, tenhle tady má dokonce dvě truhly. A dokonce otevřená, aha, ale to je prázdná. Tohle je taky otevřená a taky prázdná. To znamená, že tohle je asi prázdná chatrč. Takže kdybychom nebyli hloupí, tak jsme se mohli nastěhovat přímo sem. A nežít v té rozpadlé věži. No nevadí. Ale jo, proč ne? Taky díky tomuhle získáváme spoustu jídla, který se sice nedá prodat nějak výhodně, ale přesto se prodat dá. To znamená, že ta hodnota těch získaných věcí je daleko větší. Kam pak vede tohle? Hands off! Oh, aha. To jsou zajímavé dveře, ale nemůžeme se tam podívat. No, tak nic, no. Tak možná v noci, až tam nikdo nebude, doufám, že na to nezapomenu, protože to mě zajímá, co uvnitř. There must be something about that story after that. People... You shouldn't believe... Pane, no jo, hezký. I'm not listening to all that blathering anymore. I doubt that's ever likely to change. Že bychom si něco uklohnili. Dva fejry. No, žádná sláva. It was obvious that there would be trouble ahead.
there was a time. Další pánvička. Začíná to být tady docela oblíbená věc. Tady máme kovárnu, ale tuhle truhlu už známe. Její obsah. Ale svícen je možný ho sebrat, no tak jo. I wouldn't like to be in his shoes, though. Some people never learn. Eagle. There was a time when things... You shouldn't believe everything you hear. Kde pak vlastně bydlí kovář? Kde to bude tenhle ten dům? I thought that had appeared up ages ago. You shouldn't believe everything. Číše, teda za 50, to je nějaká hodnotná věc. Takže prodejní cena bude 25, to je fajn. Ale. Tenhle ten má taky peníze. Asi doufá, že se jednoho dne vrátí ven mimo bariéru a že mu to taky k něčemu bude. Tři elixíry, ale to je dobrý. Jako normálně by ten elixír stál celkem dost, ale takhle už jich spoustu máme zadarmo. Což se teda opravdu šeredně vyplatí. Jo, hold, dovednost páčit zámky je neuvěřitelně výhodná. Rozhodně můžu doporučit naprosto každému hráči, ať už hraje jakýkoliv styl hry. Jestli třeba obouruční zbraně, nebo nadálku, luky, nebo magii, to je jedno. Prostě tohle se bude hodit všem. Tak, tady už to končí, tady máme tu naši věž. Ale projdeme ještě cestou jakoby nazpátek. Tady je ta rozpadlá chajda, tak tam nic nebude. Ale tady něco máme. Obydlí to stíná, co sedí venku. Prachy, číše, dokonce víno a hodně nugetů. No, podívejte na to. To už je vidět, že to není obydlí kopáče, ale stína. I když, kdybychom to posuzovali podle našeho majetku, jo, tak já si myslím, že my budeme bydlet na hradě a spát někde u Gomeze. Teda, ne, že bych o to stál. That's ever like to change. There was a time when things would... I wouldn't like to be in his shoes, though. I wouldn't like to be in his shoes, though. I'd better get out. Ale. Není zrovna dobrý začátek, zlomit hnedka dva. A tady máme našeho protivníka z arény. Mimochodem, co s Katy? Nechce se ještě vyjádřit k tomu, že jsme stínem. Do you train fighters at all? Yeah, but not just for fun. If you want me to train you, you'll have to pay for it. Jo, jasně, ale to ne.
Jednak na to nemáme a potom vylepšovat jednoruční zbraně na druhou úroveň. Teďka ne. To fakt na to není vhodná doba. Ale bude asi z Katyho obydlí. Možná tady bude nějaká pěkná zbraň. No, zbraň tu sice není, ale není to špatný. Tady máme nahoře ještě jednu chajdu. Nebo že by tohle bylo z Katyho, protože tady je dokonce krb. Ne. Podle mě tohle z Katyho nebude. To by měl víc nugetů. No, a co tady u Fingerse? Ale... Ale vínečko, dokonce 3 elixíry, to je dobrý. Nejlepší zloděj z tábora, no teďka už, jako až druhý nejlepší. Tak, další část máme opět projitou. To mě stále ještě zajímá, jsou ty dveře u arény, ale ten chlápek tam pořád postává. To znamená, že to ne, to se tam nedostane. Museli bychom přijít ještě později. Celkově máme teda projitou aktuálně polovinu tábora. Od jedné brány k druhý. Tak, asi se tady vychrápem. A druhý den prozkoumáme tu druhou půlku. Tak, můžeme se do toho rovnou pustit. Tady u té chajdy postával ten mordrak z nového tábora. Nevím, jestli to znamená, že byla jeho. Ale pokud jo, tak tady je teďka prázdno. No. Tohle vůbec není špatný. Dalo mi to docela práci to otevřít, ale jako ta odměna za to stojí. Tady ne. Ale... Takhle ještě tady, jak to, že už nejsi v práci? Za trest, tvoje nugetky budou moje. Výborně. Jinou truhlu tady asi nemá, ne? Můžeme jít dál. Tady máme nějakou další chajdu. Tady máme truhličku, takovou zastrčenou v koutě. Asi abychom ji nenašli. Maybe. I'm
not listening to all the blathering. It was obvious that there would be trouble ahead. Pohár. Ten taky beru. I'm not listening to that won't happen again. Why does that happen? Yep. That's what we need. People always talk. Joj. Ten má věcí. Teď se na počet nic moc, ale jako velká variabilita. Tady je nějaká tmavá chajda. Tady je taková tma, že tu ani nevidím truhlu. Jo, tady je. Dokonce pořádně velká. Wow. Přece nevím, komu to patří, ale měl to dobrý. Je možný, že až tady skončíme s tím nájezdem, že budeme mít zhruba 2000 nugetů. To by nám úplně jako z fleku, úplně z fleku vydalo na další zbroj, kdyby jí šlo koupit. Jako fakt neuvěřitelný výdělek. Ale v tyhle chajdě není truhla. Jsem zklamaný. Jak je to možné? Tady naštěstí je. A dveře. Hands off. Jej, sorry. Aha, to patří Fiskovi, no ten nám asi nedovolí tam vejít. A nebo že by dovolil? Za pokus to stojí. Jo. Jemu vadilo, když jsme šahali na ty dveře. Teda. No jo, hnedka se pozná dům obchodníka. Wow. Pěkný. Takovýho jídla. Jdeme na další truhlu. To je čistý alkohol, no teda. A tohle síra. A co je tohle? Esence obratnosti, bonus obratnosti 3. To je asi trvalý bonus, no teda. Wow. To znamená, to bude asi elixír, který nám natrvalo přidá 3 obratnosti. Za to bychom normálně museli utratit 3 dovednostní body, no tak to je paráda. Wow, krátký luk sice jenom, ale hodně šípů. No tak tohle je zatím náš nejlepší úlovek. Fiskova chatrč. A je tu ještě jedna truhla. Příbor. Břitva, víno a tak dále a spoustu nugetů. To byl mega dobrý úlovek. Tady jsou další zavřené dveře. Ale ty bychom museli vypáčit.
Hands off! Jakou jsem slyšel, to bylo asi na nás. Vypadá to jako nějaký sklad. Je to možný. 15 elixírů many a 10 elixírů léčení. Plus nějaký haraburdí, ale to můžem prodat aspoň. A ještě jedna truhla. Wow. Sejra, šunka, víno, pivo. Takovýho jídla. Je tu ještě jedna truhla. No teda, zbroj v krůníře důlního červa. Vlčí kůže a kůže stínové šelmy. Takový zvláštní trofeje. A je tu ještě jedna velká truhla. Magická energie 50. Zdraví 70. A další mana, další zdraví. Rtuť. Ohnivý trn, vypadá to jak ty borůvky, ale přidává to 12 zdraví, to je o 2 víc. Nějaký další bylinky. Léčivo. Teda. No, tak tohle bylo taky něco. Fakt jako výborný. Za mě maximální spokojenost. Co chatrč Whistlera? A pak máš uvnitř, je to tady nějaký malý, takový těsný. A nevidím tu truhlu, je to možný. Kdyby on neměl doma truhlu. No jo, je to tak. Důležité je stín a on nemá truhlu. Teď se podíváme sem nahoru. Tady ty úlovky asi nebudou tak uchvatný, ale to nevadí. Já jsem stejně vždycky zvědavý, když už jako otevírám tu truhlu, co tam bude. Co se nám podaří objevit. Díky tomu, i když je to celkem jakoby stereotypní, jo, tak jsem pořád strašně natěšený, co objevíme v každý další truhle. Peníze. Další truhlička. A. Jo, pěkný, proč ne? Není to nic extra, ale celkem slušná kupička věcí. A ten tady má lebku. To je morbidní. Nedá se sebrat? Ne, asi nedá. Ještě je pár hajt tady nahoře. Tohle ale vypadá... Ne, je tu schovaná za postelí. Sejra. Right.
Akorát mě přijde docela pořád jako škoda, že jsme v žádný truhle nenašli paklíče. Začíná mě to jako poněkud znepokojovat, protože přece jenom ty paklíče se lámou a... když nám dojdou, tak už se nepodíváme nikam. Leda bychom nějaký někde dokoupili, ale já vůbec netuším, kde by ještě mohl být nějaký obchodník. Tak, tady u studny jsou ještě nějaký další chajdy. Jo, pěkný. A poslední chajda v téhle oblasti. Peníz. Jeden. Jo, tak za ten by si to asi moc nekoupil, ani po návratu. Mimochodem, ale když si to tak vezme, tak jako tohle je docela drsný vězení, jo. Protože když vás sem uvrhnou, tak se nikdy nedostanete zpátky. Vlastně žádná cesta ven známá není za tu bariéru. Tudíž to je v podstatě jako doživotí tady. A to dokonce i když třeba provedete nějakou jakoby spíš drobnost a skončíte tady, tak stejně jste vyřízený a nemáte šanci. Tak, teďka si nejsem jistý, kde jsme naposledy byli. Tady myslím ještě jo, ale radši se podívám. Jo, tady to je otevřený. Pak tady jsou nějaký chajdy na kopečku, ale já si nejsem jistý, jestli jsme tu už byli nebo ne. Ne, tady ještě ne. Dobrý. Takových věcí. Mohli bychom si založit hospodu. Máme takovýho jídla. Ale Lektvar, dobrý, to se hodí. Tak počkat, tady není žádná truhla, je to vůbec možný? Hajda bez truhly, to by měli zakázat. No, tak jdeme vedle. No, tady už je to lepší. Wow, tady je věcí, když většinou jako nic moc, jo. Nějaký nádobí a tak, peníze, to taky nepotřebujeme, ale ty nugetky jsou fajn. Krumpáč, jo? No tak jo. Už jich máme pěknou sbírku. To se hnedka pozná chajda nějakého kopáče.
A nugetky a voda. As long as I'm not. That won't happen again. How often have I told you bastards not to run through my hut? Co si to dovoluješ? Že jsi nevšiml mojí uniformy? Patravce, podívám, co máš v bedně. Ale kruci. Ale no tak. Jak se to láme. Ale 34 nugetů, na to, kdo se zabavuje za drzost. Jdeme dál. Zlodějský nájezd nekončí ani zdaleka. Jo, další krumpáč, nugetky a miska. Hej, tady snad taky není žádná truhla. A nebo jsem úplně slepý, ale ne, opravdu tady žádnou nevidím. Ani venku ne. Tak ještě máme nějaký chajdy tady dole. Tamhle to už je chajda Whistlera, že jo, jasně. Takže nám zbývá ještě tyhle ty dvě a potom půjdeme zase o kus dál. Jenom 4 nugetky, je to vůbec možný. Já si na tom takhle zbytečně nalámu paklíče a výsledkem jsou jenom 4 nugety. Tady je 5, to taky není žádná sláva. A zbývá nám jakoby poslední úsek a to je těle těch pár chatrčí tady nahoře směrem k bráně. Patnáct, ale především se mi líbí ty hojivý elixíry. To je dobrý. Ale bude teda chajda sláje, jo? Dokonce má vínečko, sice jenom jedno, ale to nevadí. Oh, za to tohle je teda bída. Tady žijou nějaký chudáci, ne? To je nějaká chudinská čtvrť. I když počkat, to někde by měl být ten kartograf Graham. Jo, tady je. Měl by mohl mít v truhle něco zajímavého. Dokonce je odemčená. Ha, 10 mugetů. Ten si asi věří, že mu to nikdo nemůže ukradnout. No, tak až doteď. Tady ještě jedna chajda. Jo, máme tu truhlu. Ale... Pětatřicet mugetek. To je docela dobrý. Thank you.
Tak. No. A ještě nám chybí chatrče tady. Maybe. Don't listen to all that are cleared. You shouldn't believe. Tak, podíváme se, co pak tady máme. Jo, pár stehínek a 29 nugetek. Pěkný. You gotta watch what you tell people. People up. You have to watch. Doubt that's ever likely to change. There was a time when things would have gone very differently. Same. Let's talk about ale... same old story. To je smůla. I'm not listening to all the blathering anymore. Same old story. There must be something on that story after all. Ben wasn't very clever. Tady máme Chajdu Diega, tak to jsem zvědavý, co má doma. Ale pohár. A misku. Wow! Diego je bohatý, dokonce má 3 paklíče. To je dobrý, ty se hoděj. No a máme tady už asi úplně poslední chajdu na vnějším okruhu starého tábora. A to je chajda tohodle, co má ty známosti. Jo, známosti sice má, ale zase tak úžasný obsah to není, tady bedny. No. Takže, to bychom měli. Počet našich paklíčů se ale dost jako výrazně zredukoval a já nepochybuju o tom, že na hradě taky budou mít spoustu zamčených truhel. Háček je v tom, že já na to už nebudu mít dostatek paklíčů. Tudíž by to chtělo s tím něco udělat. Mohli bychom se vylepšit v páčení zámku na druhý level, ale na to potřebujeme aspoň 20 bodů zkušeností. Takže by nebylo špatný, kdybychom teďka vyrazili trošku do světa a nahrabli tam alespoň jednu úroveň, někde. Jo, prostě vyrazíme někam, kde se dají očekávat nepřátelé a tedy zkušenosti. Pojďme to vzít třeba tady po té cestě a dál do toho lesa. A uvidíme, jestli se nám tam podaří něco zajímavého objevit. A borůvka. První úlovek tady na té cestě. Ale rozhodně nebude poslední. Taky by to chtělo připravit si tu nejlepší zbraň, jakou máme, a to je tenhle ten bojový meč. Jo. No a jdeme kosit mrchožrouty. Ovšem počkat. Není tohle obouručák? Ne, asi ne. To se mě to jenom zdá. Přijde mi nějaký velký totiž. A ještěrka. Umějí plavat, no jasně. Teda, ale je jich tam nějak hodně. Radši začnu těma mrchožroutama. Tak, pojďte na to, pojďte na řadu. Jo.
vítězství je naše. A to teda pořádný. Takových trofejí z toho máme. To všechno půjde prodat, pokud teda najdeme někoho, kdo má ještě nugety. Jo, doufám, že co nejdřív objevíme nějaký nový obchodníky. Protože jako pomalu začínám zjišťovat, že třeba máme spoustu zboží na prodej, ale nikdo není ochoten nám za to zaplatit v podobě nugetů, protože už jsme je prostě vyždímali. Tady máme řeku, ale vypadá to, že na druhé straně tam nic není. Když tváří se to jako nějaký ostrůvek, jo? Já se podívám do mapky. Jo, je to ostrůvek na řece. A jo, je tam něco. Je tam moucha. Nejenom jedna, takže jo, jdeme tam. Pro ty XPčka. Hej, moucho. Počkej na mě. Slušnej masakr. Povýšli jsme na druhý level. Bylo to rychleji, co než jsem čekal. Až je mi skoro líto se teďka vracet zpátky, jo? Do tábora. Docela jsem se do toho zažral a jsem zvědavý na další nepřátelé, který tady potkáme. V tuhle chvíli si myslím, že dokážeme už řadu nepřátel celkem snadno porazit. Ale pochopitelně čekají nás daleko, daleko silnější monstra ještě. Takže jako rozhodně to neznamená, že jsme nějaký mega borci teďka, ani náhodou. Ale třeba tamhle toho číhavce naproti, toho dáme. Otvora za 170 expů. To vůbec není špatný. Mohli bychom vyrazit hlouběji do lesa. A pak tady asi bude žít. Nějaký mrchožrouti, ale to je pohodička. Tak. Konečně, už jsem myslel, že ho nebude možný prozkoumat. Máme tady spoustu vlků, ale tak to už by taky měla být docela pohodička. Celá smečka se na mě vrhla, kousali mě jak jenom mohli a podívejte, jak málo mi ubrali. Jo, prostě to brnění, to je paráda. Opravdu mám radost, že máme konečně nějakou pořádnou zbroj. Tady je nějaká džuzna. Jestli tohle je opravdu všechno, co tenhle les nabízí, tak myslím, že můžeme s klidem vyčistit úplně celý komplet. Skoro začínám ty potvory litovat, jo? Prostě k ním jenom přijdem, jednou máchnem mečem a hotovo.
Tady na Gotiku se mě právě strašně líbí to, že je velice snadno a rychle vidět, jak hráč prostě povyšuje na nový levely, dostává nový XPčka, zbroje, prostě všechno to má velký dopad a to dost aktuální, protože nepřátelé, kteří na začátku byli naprosto mimo naše síly, tak teďka už jsme mimo jejich síly. Takže to máme pořád první kapitolu. Tamhle je ten most a cesta vedoucí do sektovního tábora. Jo, ale tady do lesa vede nějaká stezka. Takže když půjdeme po ní, možná se někam dostaneme. Každopádně ale budeme muset taky překonat tu řeku. Buď tamhle, to tam jsou ty mrchožrouti. Nebo bychom mohli zkoušet jít trošku dál, jestli tady nebude nějaký, hele, bude tu most. Jasně. Teda, tady tu žije. Na jednom břehu mršežrouti a na druhý mouchy. Aspoň to máme pěkně rozdělený. Ten most sice vypadá dost fórově, ale drží, to je hlavní. Jo, ještě vlci. No tak jo. Uf. To masakr. Jak se na mě vrhli. Bereme trofeje. No, a můžeme se vydat někam dál. Tak, když půjdeme dál po cestě, zase abychom tady nezabloudili, jo, podle mapy je ten les dost velký. Tady máme dalšího mrchožrouta, to je nějaký osamocenej. Chudáček. No, ale radši si nebudeme myslet, že jsme nějaký extra kingové. Už jsme trošku pokousaní, takže pojďme se nějak vyléčit. 201 opečenýho masa. A to ani nechci vidět, kolik máme syrovýho, zvlášť po tomhletom nájezdu na les, ale jo, podívám se. 28 zatím, no, čekal jsem víc. Další borůvka. Ten les je nějaký fakt jako hluboký. Rozhodně větší než ten, který už jsme procházeli do starého dolu. Možná je to největší les v celém Gotiku. Come on.
ještě mouchy, hej, počkej, moucho. Ach jo, uletěla, no nic no. Oni tady napadli a sežrali Krysokrta. Těch 50 expů nebo kolik z něj je, připadlo vlkovi. Ne, tak doslova, jo, ale prostě nejsou naše, to mě štve. Počkej, počkej, ne, zas prolítá okolo. Jak to, že ta moucha na mě vůbec nereaguje? Mám tady na ní počkat, že zase poletí? Já to zkusím. Co to je? Jo, tamhle Krysokrt. No, pade. Co ta moucha? Kam zmizla? Tady je jáma. To nevím, jestli je dobrý nápad jít sem dolů. Je to tady takový dost temný. Co to? Počkat, počkat. Co to tamhle je? Vidíte to taky mezi těma mouchama? To ale nevypadá moc hezky. Ono se říká, že na velikosti nezáleží, ale v tomhle případě bych na to moc jako nedal. Jestli se to otočí, tak já zdrhám. Vypadá to, že v tomhle lese žijou i zvířátka, na který teda ani náhodou nemáme. Ne, radši nebudu chodit blíž. Jako musíme být opatrní, jo? Jasně, můžeme si už na spoustu nepřátel troufnout. Ale to neznamená, že si můžeme troufnout na všechny. Průvka, sehnutka, no. Počkat, tamhle ta moucha lítá už nějak blízko. Hej, pojď sem. Jo. 70 expů se hodí. Vypadá to, že jsme prošli tím lesem, tak nějak jako naskrz. A někam jsme se dostali, otázkou je, jestli je dobrý nápad jít dál, totiž, kdo ví, co nás tady může čekat. I když... Počkat, tady mi to je nějaký povědomí. No jo, tohle, my jsme na cestě do sektovního tábora. Jo, jasně, vede nás tam hlavní úkol, jo, máme tam teďka jít, ale teďka tam ještě nejdu, ani náhodou ne. Ještě spousta věcí, které tady potřebuji dořešit, než půjdeme páchat hlavní úkol do sektovního tábora. Například sebrat tuhle houbu. Ale to zdaleka není všechno. Takže se vrátíme zpátky a pokusíme se projít přes ten les, tentokrát trošku jiným směrem. Tady je nějaká díra. Jo, vypadá to, že to někam vede.
Aha, tak ne, beru to zpět. Třebuji nějak vylíst ven. Hej, pomoc. Já jsem tady zapad. No, konečně. Tady bychom měli mít ten most, přes který jsme procházeli. Jo, to je on. Takže půjdeme odsaď kousek dál, tady jsou ještě nějaký houby. Jak je možný, že jsem je předtím nesebral? A vlci. Jo. To šlo snadno a rychle. Ale tady je nějaká cesta. Když tímhle směrem se vracím zase nazpátek. Takže to asi nebude tak úplně žádoucí pokračovat tudy dál. Ale ještě tady poberu nějaký ty bylinky. A tak to bude snadný. Tamhle něco je, ale to nevypadá jako normální vlk. Přijde mi, jako by měl na zádech nějaký vostny. Nebo se mně to zdá. Co to sakra je? Tohle vůbec nevypadá dobře. Jo, tak to vidíte. Střet s novým nepřítelem. Neznámým. Je to něco, co nezná. Vypadá to jako obyčejný vlk, ale rozhodně to obyčejný vlk není. A teď to hlavní. Přemýšlení na tom, nebo teda spíš o tom, jestli je dobrý nápad s tím bojovat. Ten jeden se nechal nalákat. Je tu sám. Nemá to. No, tak na to, že jenom za 120 expů, tak trvalo hodně dlouho, než padnul. Skřetí čokl. Nebudu riskovat i ostatní, ani náhodou. Jednou mě kousnul, jak to dopadlo. Tepak, navíc už se začíná pomalu stmívat. Je nejvyšší čas, abychom se vrátili. Nebudeme tady se pohybovat v noci, to by byl fakt hloupý nápad. Jo, tak tyhle ty čoklové, ty by mě dokázaly teďka vyškolit. Možná na první pohled nevypadá nějak hruzostrašně, ale jsou. A tamhle jsou ty velociraptoři, krucinál. Další novinka, no jasně. Jenomže, mám na to. Radši do sebe kopnu nějaký to léčení. To v první řadě. Tak. Chtělo by to zase vyzvat jenom jednoho, kdyby se nechal prostě nalákat po jednom. Věřím tomu, že když bude sám, tak nás nezabije. Ale zjistíme na něm, jestli máme na to jít na celou smečku. Chňapavec. Fuj. 220, no ale padnul daleko rychlejc než ten skřetí čokl. To je nějaký divný. Obvykle počet XPček prostě jako tak nějak označuje, jak moc je to monstrum nebezpečný. No ale zase mě nekousnul, možná, že jeho útok je daleko větší než u toho psa. Tak ne, není. Je to přibližně stejný. No. Když půjdou takhle po jednom, tak jo. Máme na ně. Ale vrhat se na celou smečku naraz, jako v případě těch vlků, to bych si teda netroufnul. Každopádně už se opravdu stmívá, takže je fakt jako nejvyšší čas to tady zabalit. Opravdu nestojím o to, aby nás noc zachytila zrovna, když budeme v lese, kde je i tak dost velká tma a těžká orientace.
Ale jako myslím si, že se to vyplatilo, jo? Tahle ta cesta sem a tam, nebylo to vůbec špatný. Slušně jsme si vydělali XPčka, nabrali spoustu věcí, spoustu bylinek a těch trofejí z těch nestvůr. To znamená jako rozhodně, vyplatilo se to. Nebylo to žádný velký dobrodružství, jo, jenom asi kolik 20 minut, půl hodiny, možná ani ne, ale stálo to za to. Takže vrátíme se do starého tábora. A bude třeba zvážit, co dál. Máme teďka dostatek bodů na to, abychom se nechali vylepšit v otázce páčení zámku na druhou a zároveň i maximální úroveň. Ale přece jenom je to 20 bodů, jo? To je hodně, je to hodně. 20 bodů to je dost. To není jednoduchý vydělat, zvlášť ne teď, když už jako je prostě jasně znát, že to trvá čím dál tím víc. Vyexpit se tak, abychom povýšili na nový level. Ale stejně si myslím, že to je dovednost, která se nám bude hodit i nadále. Buď to znamená mít fakt hodně paklíčů, jenomže obešli jsme to a mám jich méně než polovinu. A nebo se prostě vylepšit v tom páčení a tím pádem je rozbíjet méně. Takže... jsme tu. Ještě jsem se pořádně nerozhodl, no. Mělo to už být. Tak, ale nebudeme to zdržovat. Já to beru. Já jdu do toho. For Gomez. Jo. What can you teach me? And that depends on what you want to know. Chci umět dostat se do každé truhly v tomhletom hradu. How can I become an expert at cracking locks? Only when you've gained some experience can you tell when a lockpick is going to break. It makes a different sound. I think you have it. Learn to listen for the gentle clicking of the lock, and you won't lose so many lockpicks in future. An expert in this field stands a good chance of opening a trunk without breaking his lockpick. Jo, tak to se vyplatí. Akorát je divný, že u něj je pořád možnost vyučovat tu první, jakoby první level, který bychom už dávno měli mít, a taky jsme ho měli, ale nevím. No, každopádně máme maximální úroveň otvírání zámku, to je mistr, a šance, že zlomíme paklíč, nebo že nás někdo uvidí, kdo nemá, je jenom 10% a to je dobrý. Takže teďka už můžeme s klidem zaběhnout do naší chajdy, i když si říkám, co by se stalo, kdybychom se jako stín rozhodli vychrápat v nějaký jiný chatrči, možná by to už taky šlo. No ale každopádně je pomalu na čase se rozloučit. Myslím si, že i když tenhle ten díl, tato epizoda asi působila chvílema poněkud stereotypně, jo, tak se to vyplatilo. Jo. Pro mě jako hráče rozhodně, protože jsme parádně vydělali spoustu věcí, otevřeli spoustu zámků a tak dále. No a příště nás bude čekat něco podobného, ale na hradě. Tam bude určitě taky spousta truhel a řekl bych, že daleko kvalitnějších, ale taky ta odměna z nich bude nejspíš daleko větší, takže už teďka se na to těším. Takže z mé strany je to vše a budu se těšit u další epizody Gotiku. Zatím čau.